Trenére, gratuluji vítězství, přesto s výkonem asi spokojen nebudete. S výkonem nejsme vůbec spokojeni, protože jsme odehráli velmi špatné utkání. S výjimkou zhruba 10, možná 15 minut ve druhé třetině jsme hodně zaostávali jsme v pohybu v důrazu a Opava po většinu zápasu určitě byla lepší. Mohlo to být tím stylem, který Opava hraje? Přece jenom je to takový fyzický silový hokej. A tak Opava velmi dobře dodržovala systém, ale tam je to o srdci, o nasazení a to jsou dvě věci, které u některých hráčů nám tam chyběly. Jo. Takže na jejich silové hokej bych se nevymlouval. Jo, říkám, my jsme ve druhé třetině dali gól díky tomu, že jsme se udrželi na puku, uhráli jsme to, ale bohužel jsme to nehráli celý zápas a pokud tohle to nebudeme hrát celý zápas, tak to nepůjde. Dělali jste velké chyby v obraně, mnohdy vás podržel Ondřej Kocián, nemohlo by se to někdy vymstít, přece jenom ty hrubky byly obrovské. A tak to je sport, my jsme odehráli výborný zápas ve Vsetíně, doma s Technikou, doma ze Sarezova prohráli, teď jsme poslední 2 zápasy odehráli tragicky a zase jsme to vyhráli. Takže prostě nemá to logiku, ale to je právě na tom sportu krásný. Ondra nás podržel a teď zase mužstvo by mělo podržet Ondru, jo? Takže máme 4 zápasy do prvního zápasu play-off, musíme to dát dohromady po spíš psychické stránce, po hlavách, srovnat jim to v hlavách, zjednodušit a věřit, že to půjde. No. Musím se zeptat ještě na jednu věc, ve druhé třetině jste měli 5minutovou přesilovou hru, opět nevyužitá, trápí vás ty přesilovky? Tak trápí nás přesilovky samozřejmě, ale je pravda, že z každé 5 nám chybí jeden hráč, jo, tam chybí Stejska, ve druhé Šebek, ve třetí Belaj, takže my to přeskládáváme. Hledali jsme i vhodné složení během dnešního zápasu a je pravda, že hlavně v těch přesilovkách, i když nedáme gól, tak se nedostaneme ani do tlaku a aspoň ten tlak, ta střelba by tam měla být. No. Sám jste nakousl zraněné hráče, můžete přiblížit, jak to vypadá? No, do play-offu by minimálně 2 měly být zpátky, ale říkám, momentálně je situace taková, že potřebujeme hlavně, aby si to doléčili, nechceme to uspěchat, takže dáváme příležitost těm dalším a ti se o to své místo musí porvat. Poslední otázka, ve čtvrtek vás čeká Orlová. Je to pro vás nějaká změna, jestli se hraje ve čtvrtek a ne ve středu? Co vím, tak v úterý máte 2 tréninky. Není to žádná změna, my nemáme 2 tréninky, ten druhý trénink je víceméně individuální, to znamená, aby si kluci udělali, co znají za vhodný, dali si střelbu, dali si techniku hole, aby si prostě udělali to, k čemu se v tom týdnu nedostanou. Jo? Takže máme normálně klasický jeden trénink a určitě prostě máme na těch 3 tréninkách do čtvrtka co dělat. No. Ať pan trenér, díky, ať se daří. Děkuju, nashledanou.